Ahoj přátelé, blíží se nám Kvanto víkend a já mám tady pro vás dalšího hosta. Ať mě nikdo jiný než můj kamarád Karel Janeček. Moc se těším na neděli, kdy bych s váma rád promluvil propojení racionální myšlení našich emocí, intuice, o tom nádherné synergii, obrovskou potenciál, který máme jako každý člověk, jako celá lidská společnost. A to je to přesně, co děláme na našich kurzech, jak propojeme racio a intuici a to vše dohromady. Takže budeme se s Karlem na vás těšit, v neděli na viděnou. Ahoj. To je na viděnou. Prostě.